Vy jste byli s vaším bratrem v 60. letech opravdové hvězdy, superstar. Moje maminka vzpomínala, jak se na vás chodili dívat na televizi, na ty vaše první šampionáty. Od jak živa, nebo od malička jste měla jasno v tom, že budete bruslit a že budete profesionálně bruslit? Já to beru, všecko byla velká náhoda. Náš tatínek nás vedl ke sportu, protože nechtěl, aby jsme se tak jen tak, jak on tomu říká, flákali po ulici a jako bez cíle. Tak nás jako vzal na všechny sporty. My jsme lyžovali, my jsme hráli tenis, v létě jsme plavali, v zimě jsme chodili bruslit. A pak úplně nějak náhodně, asi tím, že jsem měla bratra a byli jsme sportovní dvojice jako spolu, jako děti, a těch kluků malých bylo málo tehda. Takže tak nějak jsme šli více k tomu krasobruslení, a když se to začalo brát vážně, tak jsme museli jako přestat lyžovat, sice jsme plavali, ale jako krasobruslení zabralo veškerý náš čas. A tak to všechno byla doopravdy náhoda. Čili to tak prostě vyplynulo ze situace. Já jsem neměla žádný ambice, nebo ani Pavel, ani náš táta, že bychom byli jednou mistři světa nebo mistři republiky. To prostě tak nějak se stalo úplně náhodně. Takže jsme měli děti. Vy, paní Romanová, v té knížce také vzpomínáte na to, že v těch 50. 60. letech na těch tréninzích, na těch ledových plochách jste často museli ustupovat hokejistům, kteří měli lepší časy a byla na ně prostě větší priorita, a že váš bratr chtěl hrát i hokej, ale tatínek, že mu řekl, že se nejdřív musí naučit krasobruslit. Nemrzelo potom vašeho bratra později, že na ten hokej už nikdy nedošlo? Já si myslím, že nikdy už o tom nemluvil, a myslím, že ne, protože zase na druhou stranu tam bylo hodně hezkých děvčat, a pak, když byl trochu starší, tak hezkých holek, který o ně měli zájem, a tak si myslím, že ten hokej mu úplně vyšel z hlavy pryč. No a tím, že jsme brusili spolu, tak jsme měli možnost třeba vycestovat. Já myslím, že první naše cesta byla do východního Německa a do Polska a pak do Sovětského svazu, jak se tam tehdy říkalo. No a to všechno vlastně bylo díky tomu, že jsme krasobruslili. Takže myslím, že viděl, že vlastně to všechno dopadlo ještě líp, než si mohl představit. Jak vlastně v té době bylo obvyklé, že takto spolu soutěžili sourozenecké dvojce? Byli jste unikátní v tomto? Já myslím, že jsme byli snad jediný sourozenci, pak, když jsme už dali tance, tak tam byli sourozenci Kotkovi, pak byli sourozenci Šrámkovi, ale ty byli jako trošku později, protože jsou mladší. Takže jako vím, že naši kamarádi i ve škole mě třeba by řekli, jak může s bráchou, protože většinou sourozenci se trochu škádlí a někdy hádají a někdy i perou. Ale my s Pavlem jsme se měli velice rádi, a já si myslím, že to možná bylo tím, že vlastně jsme byli od malička stále spolu. A já to beru, že já jsem měla štěstí, že Pavel mě toleroval, protože třeba když jsme ještě byli v Olomouci, to mi bylo těch 5 let, tak mám fotku někde, kde asi 6 malých kluků, větší než teda Pavel, a já mezi nima. A myslím, že to bylo tak, že kam mě Pavel nesměl vzít, tak si nemohl s těma klukama taky hrát. Takže já jsem byla jako jeho přívěs všude. Vy v té knižce také popisujete, jak váš tatínek vás trénoval, jak na vás byl přísný, jak chtěl, ať máte prostě pečlivý, pilný trénink. Nebrala jste to ale někdy tak, že kvůli tomu jste vlastně přišli o část dětství? To je to, že my jsme vlastně nevěděli, jaký dětství. My jsme neměli to ničím srovnávat. A vím, že tatínek, by jsme říkali přísnej, maminka by vždycky nás opravila a řekla by důslednej. A my jsme to nějak měli jako hru, když jsme byli jako malí děti, protože tam byly i jiný děti. Když jsme byli když jsme chodili na ty tréninky třeba ráno v těch 5 hodin, tak tam bylo plno jiných dětí. Takže to jsme znali jako naše dětství. Takže nějak to porovnávat, jestli jsme ztratili dětství, já to takhle nevidím. Já to vidím, že my jsme měli legraci, měli jsme možnost jezdit třeba po republice a měli jsme možnost se najít z hotelu, když nám bylo těch, já nevím, 10 let, takže to všechno byly zážitky, které bez toho krasobruslení
by nebejvali byli. Bylo to dobrodružství. No, přesně tak.